vteřině je možné úplně všechno. Máme novou sousedku. Vykladačku snů. Nevíte, kde je tady dům s čistírnou? Vyhněte se tomu domů. Až vám vyčistíme peřinu, se zlými sny bude konec. Říku, neboj, ale nejde o život. Nejde o život. Jak komu? Jak je ti, teplo? A ti tak zkus odušlý peří. Potřeba bych si u vás objednat o tu žilíkách jedenkrát. Sen se přece nedá zabít. Ta na to má, ta to dá, my to víme. Co na to zvládne. Hilda? Tak, ježi baba mizena. Pousta je správná, když důvod svůj má. Tak následky své. Vy jste ta z té agentury, co poslali kvůli dětem? Krásná, že jo? Mně připadá taková umělá. Tak, tak, tak. Mně se zdálo. Já vím. O mně. A já zase jen to šampaňské. A muži. Prý se jim ztratila, holčička. Vyšla na kmitaní kachny. Ty jsi můj hrdina, ty jsi můj hrdina. Prosím tě, to by udělal každý. Ta jak se jmenuje ta kachna? Anička. Jako vy. A ženy ti jména nedávají. Taky, ale ve společnosti jsou ta jména dost nepoužitelná. Nikdy jsem se tak krásně neprospal.